Dobrý den, vážení žáci, připravil jsem pro vás prezentaci určenou pro třídu 2SP pro předmět stavba a provoz strojů. Jedná se o téma tlaková nádoba. Během krátké doby vám zadám jako domácí úkol, to znamená, budete pracovat na tomto úkolu. Jedná se o dvě části, a to je výpočtová část programu Excel a potom výkresová dokumentace programu AutoCAD. Tuto výkresovou dokumentaci zjednodušíme, to znamená, uděláme se kotovanou sestavu, abychom ušetřili nějaké výkresy. Bylo by dobré si dělat poznámky, co tady teď tomu řeknu, a vlastní výpočet a konstrukce bude spočívat podle normy ČSN a všechny podklady vám dodám přes mail. Než se pustíme do vlastní práce nebo do toho výpočtu, který budete provádět sami podle návodu, tak bych se chce zmínit, co to je tlaková nádoba. Jo? Tak první, co to je nádoba, tlaková nádoba. Jo? Co to je tlaková nádoba? Tlaková nádoba je zařízení, kde se skladuje tekutina, to znamená plyn nebo kapalina, pod určitým stálým tlakem. Použití. To asi všichni už jste někde se setkali s takovou nádobou, tak použití je prakticky všestranné. Když vezmeme všeobecně výrobní závody, tak tam určitě nějaká taková nádoba je. A s ní se odebírá stlačený vzduch pro zařízení, jako jsou automatizační jednotky, upínací zařízení, ovládání, nějaká kontrola a tak dále. Další je úprava a dobývání rud. Tam se to používá prakticky ve dvou základních zařízení, a to je zbíjecí kladiva a vrtací zařízení. Potom máme doprava sypkých a pevných látek. To je někde v zemědělství, kde potřebujeme dopravovat pevné látky, nebo i v potravinářském průmyslu sypké látky, jako je mouka, cement, vápno, a ve stavebnictví, jak jsem už řekl. Dále se používají tlakové nádoby u brzdných systémů motorových silničních vozidel a kolejových vozidel. A v neposlední řadě je to i tlaková nádoba jaderných reaktorů. Další je funkce tlakové nádoby. Funkce tlakové nádoby. Tady bych se zmínil, že splňuje nebo musí zajišťovat dvě funkce. Za prvé je to zajištění stálého tlaku ke spotřebiči. Spotřebič je ta vrtačka, že jo, čerpadlo, pohon čerpadla nebo nějaké upínací zařízení, při nerovnoměrném odběru. To znamená, do toho zařízení dodává tlak, když je to vzduch, tak to dává kompresor, je-li to kapalina, tak dává čerpadlo. Kompresor a čerpadlo je stavěn na určitý výkon, ale odběr může být krátkodobý větší, než je výkon toho kompresoru nebo čerpadla, tak proto je vhodná ta tlaková nádoba, protože my si můžeme krátkodobě odebrat větší množství, než se dodává. A druhá funkce je taky velice důležitá, protože dodávací zařízení, pístový kompresor nebo pístové čerpadlo, dodává tekutinu v pulzech, to znamená, ta látka kmitá,
a aby ty pulzy a to kvitání se nešířilo do celého systému, tak nám to prakticky snižuje tyto rázy. Jo, tak to je ta druhá důležitá funkce. Dále velice důležitý fakt je, kam zařadit tuto takovou nádobu. Tlaková nádoba patří mezi vyhrazená zařízení. Vyhrazená zařízení. S tím jste se asi ještě nesetkali, protože jsou určitá zařízení, která jsou nebezpečná z hlediska třeba z úrazu elektrickým proudem nebo já nevím, nějakým jinou událostí, která se může vyskytnout, tak tato tlaková nádoba nebo tlakové nádoby patří mezi vyhrazená zařízení, to znamená, musí splňovat určité požadavky. Tyto požadavky u nádob jsou tyto. Mají revizní knihu. Revizní kniha je doklad, který je dodává výrobce tlakové nádoby. Je to obdoba velkého technického průkazu u motorových vozidel. To znamená, ta revizní kniha jde prakticky celou životností té tlakové nádoby. V revizní knize jsou základní data o té tlakové nádobě, je tam výrobce a píší se do ní tlakové zkoušky, opravy a tak dále. To znamená, musí se to schránit. Když se ztratí revizní kniha, no, tak je prakticky konec té tlakové nádoby. Jo, jsou s tím problémy. Dále je zavedena provozní kniha, tam máme provozní knihu. Provozní kniha je obyčejný sešit, který je obklíč té tlakové nádoby a zapisují se tam provozní věci, to znamená běžná údržba, jestli se to někomu půjčilo, ta tlaková nádoba a tak dále. Potom tlakové nádoby podléhají pravidelným prohlídkám. Tyto prohlídky provádí organizace, která je k tomu vyškolena, to znamená má kulaté razítko, dalo by se říct, a provádí se za určité době, to znamená, to je v té revizní knize to přesně udáno, za nějaký časový úsek, jestli je to za rok, za dva roky a tak dále. A provádí se pomocí tlakové vody, to znamená nádoba se naplní vodou, pomocí čerpadla se zvýší o 25% jmenovitý provozní tlak a sleduje se úniky této vody, která je uvnitř, jestli jsou nějaké úniky nebo nejsou, jestli to splňuje ty požadavky. Dále tlaková nádoba má štítek, to znamená výrobní štítek, jako má každé jiné zařízení, a na štítku jsou tyto data, musí být tyto data výrobce tlakové nádoby, rok výroby, potom je tam určen jmenovitý tlak, jmenovitý provozní tlak, jmenovitá provozní teplota, objem a hmotnost té nádoby. Jo, toto všechno tam musí být, protože aby provozovatel věděl zkrátka, co si může dovolit, no, zkrátka nějaký tlak a teplotu se to může použít. Dále, když se na tě zamyslíte, tak máme ještě spousta tlakových nádob kolem sebe a nemají revizní knihu. To jsou nádoby s technickými plyny, jo? Technické plyny. A to jsou třeba tlakové nádoby pro autogenní svažování nebo tlakové nádoby s technickými plyny, jako je CO2 a jiné. Určitě jste viděli tyto láhve, jsou označeny barevně, že jo, mají určitou velikost.
mají takový ochranou kryt přes ten závit tam, aby zkrátka se to nepoškodilo, a mají své číslo. Proč nemají revizní knihu? No protože prakticky vy jako spotřebitelé nejste majitelem této tlakové nádoby, majitelem je Technoplyn nebo ta organizace, která to plní, čistí a kontroluje. To znamená, vy akorát vyměníte, zaplatíte poplatek za novou náplň, ale o ostatní se nestaráte, protože oni jsou povinni při tom plnění tu nádobu vyčistit, jo, prohlédnout, zkontrolovat, a vy jako uživatel už máte prakticky v pořádku zkontrolovanou. Jo, tak to je k tím nádobám, které nemají revizní knihu. Tak, teď jsme si něco měli říci o konstrukci, o konstrukce. Tak, převládají kruhového průřezu. Když uděláte příšní řez, tak je to kruh, jo, kruhový průřez a nekruhový. Nekruhový průřez má tu nevýhodu, že při větším přetlaku by došlo k vybočení těch stěn a byly by s tím problémy. Používají se i tlakové nádoby RN reaktorů určitých typů, mají hranatou konstrukci, ale to jsou výjimky. Dále rozdělujeme podle osy, jo, dle osy nádoby, a to je vodorovná, tak ji říkáme ležatá, a ta druhá je svislá osa, to je stojatá. Z hlediska funkce a konstrukce je to prakticky jedno, jo, jestli je to, protože nás nutí, kam se to, v jakého prostoru to máme dostat, aby se nám to tam vešlo. Jo, takže ten konstruktor rozhodne, má určený prostor, kam ta nádoba má být, a tudíž udělá konstrukci takovou, aby to zkrátka se nám vešlo. Je-li to někde venku, tlaková nádoba je venku vedle budovy, tak většinou je svislá. Teď popis nádoby. To znamená, z jakých částí se skládá. Vezmeme si svislo, jo, svislá. Tu také budete kreslit, jo, to pro vás bude asi jednodušší. Tak, základní část je ta válcová část. No, toto je válcová část. A protože ji potřebujeme, ta válcová část, prosím vás, je vyrobená z plechu, z kružina nebo na ohraňovací lisu. Tento obvod toho válce se rozvine, je to tak, jak je plech, teda skruží se, jo, a svaří se, a máme prakticky takhle tu svislou část. Teď potřebujeme to uzavřít. Tak, tomhle si říká dno. Jo, dno, tohle jsme říkali, že je plášť. Na druhé straně to samé. Jo, je to samé dno. Ty dna jsou normalizována, tyto ČSN. Jsou dvojího druhu eliptické a půlkruhové. Dále, potřebuje to někde stát, tak to musíme dát nohy. Aby se nám to nezabořilo, no tak to má nějaké plechy pod tím, aby se nám to do toho základu, to stojí na nějaké podlaze, tak aby se nám to nezabořilo. Jo, to jsou nohy. Počet nohou stačily by tři pro určení roviny
poučení, pro určení svislosti nebo stability, co nejlépe 4. Dále, abychom to mohli přenášet, to znamená naložit, jo, a tak dále, přenést, tak to má manipulační oka. Jo, toto jsou manipulační oka. To znamená, tady se potom pomocí úvazku, jo, připevní se to na jeřáv. Tak, a tento nejdůležitější. Potřebujeme tam ten plyn dostat, to znamená, má to hrdlo pro vstupu, pro vstup, jo, to je vstupní hrdlo. A potřebujeme zase odebrat ten stlačený plyn třeba, tak je to výstupní hrdlo. Výstupní hrdlo. Tady pozor, že budete na konstrukci, tyto dvě hrdla by se neměly mít proti sobě, protože by se narušila ta funkce té tlakové nádoby. Prakticky ten plyn také by prolít skrz a neměl by čas se tam nějak uklidnit nebo snížit rázy a tak dále. Tak, pak to má. Potřebujeme zjistit teplotu a tlak. Tak to má nějaké připevňovací části pro manometr a teploměr. Ten manometr tam musí být stále. A potom ještě, protože děláme takovou zkoušku vodou, jak jsem už říkal předtím, tak potřebujeme vypustit tu vodu a nebo při provozu vzduchu, když je takový návěr vzduch, dodáváme to teplý, teď se ochladí, to znamená vodní pára skondenzuje, tak potřebuje čas od času v té kondenzátor vypustit, tak v té nejnižší části je výpustný otvor, jo? Výpustný otvor. To znamená, je tam nějaký navahená trubka s přírubou a je k tomu připevněn potom odchladovací ventil. Velké tlakové nádoby mají pro vnitřní údržbu, pro vnitřní kontrolu mají ještě vstupní otvor nebo revizní otvor. Revizní otvor nebo vstupní, tak jak říkáme. Je to otvor obdélníkový nebo kruhový průřez, ten pracovník do toho musí vlézt, ten udržbář. Vy prostě nás tam kreslit nebudete, no? Vy na tu zadané úkoly to kreslit nebudete, protože je to poměrně složitý. A když nejsme tady ve škole, tak se tomu vyhneme. Jo, jinak je, k tomu popisu je to všechno. Nějaké dotazy potom přes mail, na mě to automaticky můžete mít. Jinak je to z mé stránky všechno. Děkuji vám za pozornost.